Dobrý den, přátelé. Zdravím všechny milovníky exotických rostlin. Dnes je 13. července 2021. U mě 29 stupňů. Je kolem poledne, takže vypadá to na velmi, velmi pěkný den. Můžete se tady podívat naše banány, jak je teďka pár dní teplejších, jak povyskočili. Musa Basayo, Musa Basayo Red Tiger, Musa Basayo, NCT Maureli. Takže vidíte, že pár teplejší dní a list za listem. Tady se můžete podívat vedle Trachycharpus Fortunei, taky krásnej nový list za listem. U toho nám tenkrát po zimě vypadl stožek z rostu. Chytla nějakou plíseň, takže během celého roku ta palma nebyla pěkná, ale vidíte, že tohle je vlastně poslední poškozený list, který vylez. Potom tenhle a potom ty ostatní za ní, vidíte, že přišly už krásný zelený. Tady vidíte Chamarov Zumilis, zelená forma, taky bezproblémová palma, naprosto, k ní si taky potom řekneme o zazimování. Tady jsme se bavili o Jube Čilské, o ní už jsme skrze zazimování mluvili, že kabely nevyhovující, že na ní bude muset udělat skleník z polikarbonátu. A dneska o čem jsme se chtěli bavit? O palmě Trachycharpus Wagnerianus a Trachycharpus Fortunei. Mezi těma dvouma palmama rozdíl: Trachycharpus Wagnerianus má strašně pevné listy. Kdo bydlí někdy na větrném místě, tak prostě nejlepší palma, protože ty listy jsou jak z plastiku. Nevýhoda teda ta, že roste oproti Fortuneju pomalu, hodně pomalu, ale můžete se podívat, jaký hrubý kmen, když dám dlaň, jaký to je hrubas. A prostě během roku udělá taky jen těch pět listů, na rozdíl od svého bratra, Trachycharpus Fortunei, který během vegetačního období udělá 8 až 15 listů. Takže pro rychlejší zrůst, kdo chce mít palmu rychlá, aby byla vzrostlá, tak lepší Fortunei. Ale na větrnostní místo lepší Wagnerianus. Vidíte. A těmto palmám teda vidíte, že ty samoregulační kabely, jak jsme se bavili posledně o té UV čilské, nedělají žádný problém, protože mají i větší mrazozdornost, takže na ní není potřeba polikarbonátový skleník, stačí samoregulační kabely, textilie a prostě jim přitápět. Jak Trachycharpus Wagnerianus, tak Trachycharpus Fortunei, mrazozdornost do minus 12, ale při minus 10, po 4 hodinách už začají omrzat listy. Takže prostě takové nepsané pravidlo, do minus 10 a palmy balíme a přitápíme. Tady naše juka roztrata, které jsme říkali na zazornost 15, minus 18, dá se říct i minus 20, ale absolutně sucho. Kořeny přikryty a střížka. Takže to by bylo asi k těmhletěm dvou palmám. Tady máme ještě tu malou palmu, ta je přivezená přímo z Maroka. Chamarous humilis celifera, modrá forma. Tak též mrazozdornost minus 8, minus 10. Bude mít teďka první zimu, takže ještě nemůžeme říct, jestli kamely budou vyhovující, ale bude mi hodit do kamelů, nebude dělat polikarbonátu v skleníček. Takže uvidíme po zimě, jak se na to bude tvářit. Tady jsme mluvili do toho kanárský,
taky půjde do země, zatím květináči. Olivovník pěstuje květináči. Může se dát do země mrazozdornost minus 10, ale musí mít z polikarbonátu do meček, stačí kabel hodit na zem, nesmí se motat na listy, protože zase by opadal, ale tomu v květináči to nedělá problém, takže si máte trochu místa, stačí na zimování. Garáž, nějaký světlík, prostě do minus 5, úplně v pohodě vám vydrží. Takže to jsme si tak jen tak v rychlosti proběhli. Budeme se dneska věnovat lepším, zábavnějším věcem. Skočíme do bazénu a budu se s váma těšit u dalšího videa. Zatím ahoj.